Je nám líto, že vás nemůžeme přivítat osobně, ale dovolte nám ukázat, co jsme si pro vás připravili. Těšit se můžete na ukázky chemických pokusů, první pomoci nebo třeba ošetřovatelské péče. Já bych šel na to. Výborně. Nacházíme se v chemicko-fyzikální učebně, kde kromě chemie a fyziky probíhá i výuka praktická, chemické laborování. Žákyni čtvrtého ročníku oboru zdravotnické liceum, Maria Polcarová, nám nyní předvede několik praktických ukázek. První pokus, který uvidíme, se jmenuje ohnivá rampa. Tento pokus patří do organické chemie. V železném stojanu máme upevněnou kovovou rampu, na kterou opatrně lijeme směs propanu, butanu a izobutanu. Jakmile se směs plynů střetne s plamenem svíčky, proběhne bouřlivá oxidační reakce. Druhý pokus spadá do chemie anorganické a nazývá se duh z lahve. Do kuželové baňky s 30% roztokem peroxidu vodíku vložíme malé množství jemně rozetřeného manganistanu trsénu. Během exotermní reakce se peroxid vodíku rozkládá na vodu a kyslík. Třetí pokus s názvem hadí ocásek je bonusový. Patří k pokusům pyrotechnickým. Pomocí hořící špejle odpálíme jutový provázek napuštěný speciální pyrotechnickou směsí, jejíž přesné chemické složení je tajemstvím naší laboratoře. Silně exoterní reakce připomíná zapálené vánoční prskavky. A máme-li štěstí, je možné v závěru reakce pozorovat rudě zářící hadí ocásek. Děkujeme Marušce za hezké ukázky a loučíme se s vámi. Jak jste sami viděli, v chemii se rozhodně nudit nebude. A nejenom v chemii. Naše škola nabízí různé rozmanité kroužky. Pojďme se tady podívat do třetího patra, do naší odborné učebny a ukázat si, co se naučíme. Azi, v mezičase se tě zeptám. Který z našich akcí, která z našich akcí od školy, se tě líbí nejvíce? Benefice svaté Anešky, sportovní den nebo misijní svačinka? Janí, za mě asi misijní svačinka. To je dobrá volba. Dobrý den, vítáme vás v odborné učebně, kde probíhá odborná příprava žáků na výkony. Tady můžete vidět měření krevního tlaku pomocí fonendoskopu a tonometru. Výborně, takže to označíme jako normu tenzi. Nyní se přesuneme k výkonu odběru krve, kdy si nejdříve zaškrtíme paži pacienta. Poprosili bychom ho o to, aby si zacvičil. Po zacvičení nám většinou naběhnou žíly. My odezinfikujeme, vybereme si tu žílu, ve které doufáme, že provedeme odběr. Tak, vezmeme si jehlu se zkumavkou, píchneme, natáhneme, výborně, podařilo se. Tak, necháme natéct krev, odděláme zkumavku, výborně, a povolíme škrtidlo. A až povolíme škrtidlo, tak vytáhneme jehlu a zatlačíme. Tak, to byl odběr krve. Nyní se přesuneme tady za děvčaty, kde připravíme infuzi na aplikaci. Takže nejdříve odstraníme obal, odezinfikujeme. Po dezinfekci si připravíme infuzní set, který zabodneme do infuzní lahve. Tak, výborně. Natáhneme si takzvanou hladinku, vytvoříme si ji a odpustíme si infuzi tak, aby jsme v ní neměli žádný vzduch a mohli jsme aplikovat.
zvedneme si to, odpouštíme, můžeme stopnout. Na ruce. My si připravíme pomůcky, nejdříve připravíme dezinfekci, odezinfikujeme si vstup. Propláchneme. Zkontrolujeme průchodnost, jestli je průchodná a ve chvíli, kdy je a je to všechno v pořádku, tak můžeme připojit infuzní set s infuzí. Děkujeme. A jako poslední výkon jsme si připravili přípravu a aplikaci intramuskulární injekce. Intramuskulární injekce, která se aplikuje do svalů. Nejdříve si odezinfikujeme ampulku, kterou následně lomíme. Nasadíme na to jehlu, tu aplikační, kterou budeme aplikovat. Tak. Ještě se musíme označit předtím, pro jakého pacienta to máme, takže se na to nalepíme připravený štítek, který jsme měli už připravený dopředu. Tak, výborně, přemístíme se k lůžku. Injekce se aplikuje do svalu, takže do stehenního svalu, jedno z míst, anebo můžeme i do výžní. Tak, provedeme dezinfekci a sundáme krytku z jehly. Určitě to půjde. Po aplikaci si vezmeme ještě čtvereček, před vytažením potřeme místo. Poděkujeme pacientovi, zpátky přijdeme a rozloučíme se. Tak. A dále ještě přistupujeme k bandážím, kdy děvčata nám ukazují metodu bandáže, používají k tomu klasový způsob. Bandáž má své zásady, musí být dostatečně pevná, nesmí klouzat, musí být pevná.
dva maturitní obory, zdravotnictví a liceum, praktická sestra a jeden obor ošetřovatel. Že bys mohl být třeba lékařem, veterinářem nebo farmaceutem, pak je pro tebe obor zdravotnické liceum tou pravou volbou. U nás dostaneš kvalitní přípravu ke studiu na vysoké škole. Jestli jsi rád mezi lidmi a jsi týmový hráč, rád se někoho staráš a také tě zajímá, co se děje v lidském těle, pak je pro tebe praktická sestra tou pravou volbou. Jsi společenský a rád pomáháš lidem. Na oboru ošetřovatel tě naučíme, jak se postarat o nemocného a zajistit jeho potřeby, aby ses i ty mohl stát nedílnou součástí zdravotnických týmů na odděleních nemocnic. Teď vám ukážeme poslední ukázku, kterou si pro vás přechystali žáci z kroužku první pomoci. Filipe, co se stalo? Filipe, co se stalo? Žárovku jsem. A co tě bolí? Spadlo, co se dělo? Hlava, jo, ošetříme to, jo? Pojď, dáme mu jenom to řebříku. Opatrně. Bacha. Kouk. To mám takhle. Jo, ošetříme tu hlavu, jo? Záhle mu voláme z aplikaci záchranka. Já ti prohlédnu, tak to bolí. Dobrý. Tak, teď to zalepíme, jo? Dobrý. Od nás je to všechno. Mějte se krásně a hodně.